Hradecké kongresové centrum Aldis přivítalo už 18. ročník mezinárodní konference Internet ve státní správě a samosprávě. Návštěvníci během 2 dnů měli možnost diskutovat na nejrůznější témata. Ta témata jsou každý rok velice podobná. Jde především o informatizaci veřejné správy a takzvaný e-government. Těch témat se řeší celá řada. Během toho letošního ročníku se bude asi nejvíc hovořit jednak o stávajících projektech, které většina občanů zná, to znamená základní registry, checkpointy a podobně. Poměrně dost prostoru dostává letos také kybernetická bezpečnost. Máme také rozsáhlý blok o informatizaci zdravotnictví. Počet návštěvníků každým rokem roste a i letos byl se zástupci vystavujících firem, novináři a dalšími osobami vyšší než 2000 osob. Vystavovatelé návštěvníkům představovali například využití mobilních aplikací. Jsme rádi, že jsme tady asi jediná firma, která má vlastně kompletní lesnický software pro městské lesy nebo pro obce. A zároveň máme mobilní aplikaci pro přehled v terénu. Když máte nějaký svůj majetek, o který se chcete prostě starat a jste v terénu, nemáte připojení k internetu, tak chcete vědět, kde stojíte a můžete si tam do toho i vkreslit nějaké svoje data, veřejné osvětlení a podobně. Takže to my tady nabízíme, ukazujeme, máme nějaký videa. Součástí konference je i několik odborných soutěží, mimo jiné o nejlepší webové stránky obcí či o nejlepší webové stránky knihoven.